Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Během následujících pár minut si představíme ten batoh od společnosti Klimit. Jdeme na to. Osobně, když se mi dostal ten batoh do ruky, říkal jsem si, no Klimit má super karimatky, mimochodem odkaz na ně máte nahoře fíčku, takže bude mít i určitě super batohy. Samozřejmě v tomto případě jsem měl pravdu a proto bych vám rád představil ten kousek, který se jmenuje Splash a má objem 18 litrů. Jako hlavní materiál zde byl zvolený nylon 210D, má takovou malinkou ripstopovou úpravu, takže se nemusíte bát, že by to byl moc lehký materiál, protože opravdu toho vydrží spoustu. Díky té lehké konstrukci, správně zvolenému materiálu a velice zajímavému zádovému systému, k čemu se za chvíličku dostaneme, má batoh v tomto stavu, tedy když je prázdnej, tak má 368 gramů. 18-litrový batoh, který je krásně využitelný a váží jenom 400 gramů necelých, to je opravdu super. Pojďme se podívat po tom batohu, co bychom zde našli. Samozřejmě přední strana je úplně čistá, ten design je opravdu minimalistický, je to takový opravdu lightweight, možná ultra lightweight batoh, který se vám bude hodit například na cyklistiku, nějaký kratší výlety, ale i nošení do města. Když ten batoh otočíme, dostaneme se právě k tomu zádovému systému, který jsem tady před chvilkou zmiňoval. Ten samozřejmě spolíhá na dva ramenní popruhy, které jsou krásně polstrovaný, hezky vytvarovaný podle našeho těla. I když ten batoh má jenom 18 litrů a nějakou doporučenou hmotnost, kterou uvnitř můžete nosit, je zhruba 9 kg, tak i tak je super, že tady Klimit takhle zauvažoval a udělal tady takovýhle hezký prvky. V horní straně bychom našli madlo pro přenášení. Ramenní popruhy mají samozřejmě i standardně stabilizační hrudní popruh, který je zajišťovaný Fastexem. Máme tady gumičku, aby nám nikde nevlál ten konec. Ramenní popruhy pochopitelně délkově nastavený, v tomto případě tady nemáme žádný bedrák, jelikož to není potřeba. A teď se můžeme dát ty ramenní popruhy stranou a podívat se na ten zádový systém. Jelikož Klimit dělá karimatky, tak mi to vůbec nepřišlo zvláštní. Máme tady vlastně takovou vzduchovou vložku, kterou si můžeme pomocí pumpičky, která je v pravém ramenním popruhu, regulovat, co se týče vlastně objemu toho vzduchu vevnitř, to znamená i tvrdosti a nějakého komfortu. Když to krásně nafouknete, tak se vám ta mřížka hezky zvýrazní. Je tady klasická V-konstrukce, jako bychom našli právě u karimatek, který Klimit dělá. Přesto je přetažená síťovina, takže to nádherně to dejchá. Opravdu ten systém je velice zajímavý, je to velice komfortní na těch zádech. I když to budete nosit celý den, tak vám to vůbec nebude vadit, zároveň to krásně dejchá, takže nebudete mít spocený záda a je to takový měkoučký. Opravdu je to krásně vyřešený. Potom, když chcete vlastně jenom vypustit ten zádový systém, třeba ten batužek někde schovat, přeložit ho, někam ho dát, uložit a nechcete to mít nafouknutý, nebo chcete trošku zregulovat vlastně ten objem toho vzduchu, tady nahoře je ventil, ten zmáčknete a začne to hned konc pouštět vzduch, pak se to zase jenom dopustíte zpátky. Takže to byl zádový systém, teď se už můžeme podívat na nějaký kapsy. Celkem bychom zde nalezli dvě, jednu máme tady na přední straně, tam mám teď umístěný zápisník od společnosti Modstone. Ta kapsa je takhle hluboká, máme tady samozřejmě YKK zip, který nám to celý uzavírá. Co se týče toho hlavního prostoru, jedná se o takzvaný komínový plnění, to znamená plní to takhle pěkně ze zhora dolů. Máme tady takový poměrně zajímavý systém, vlastně nahoře je paracord s takovouhle brzdou, když ji roztáhnete nebo rozevřete vlastně, tak se dostanete do toho hlavního prostoru. Ten je vlastně skrytej pod tímhle s tím ouškem, který v sobě drží ten paracord, takže když to máte úplně stažený, tak to ucho nebo ten překryt zkrátka zapadne takhle na ten vstupní otvor, takže se nemusíte bát, že vám to proteklo a zbytek toho paracordu pak zastrčíte do tady té zadní kapsičky. Takže v okamžiku, když chcete vyndat věci ven, klasický komínový plnění, jak jsem říkal, jenom to takhle roztáhnete a můžeme se podívat, co vlastně máme momentálně uložený uvnitř. Mám tady mikinu Covert od společnosti Helicontext, skvělá mikča, nahoře fíčku máte odkaz, dole v popisku produktu taky. Pak tady mám celoroční izolační bundu od společnosti Montane. Výborná věc, tak se na ní podívejte, dá se zbalit do takhle malého balíčku a vlastně máte z toho takový polštářek, zároveň se vám to vejde úplně všude. Mám zde ručník od Snookpacku a mám zde sedák, kdybych si chtěl někde po cestě něco trošku užít, nevezme nějaké hlavní město, chci tam trošku něco projít. Samozřejmě mám to především kvůli tomu, abych vám demonstroval vlastně objem toho batohu. Když se pak podíváme dovnitř, do toho hlavního prostoru, tam bychom nenalezli nikde žádnou zvláštnost. Máme tady nahoře dvě poutka, které můžou sloužit například pro připnutí více hydratačního systému, pak si jenom vytáhnete, tím průvlekem stáhnete dolů a můžete ji úplně bez problémů používat. Tak jo, pojďme se naplnit všechny věci zpátky.
Zavřeme a můžeme si ho jenom v rychlosti hodit na záda. Na to sundám košili, abyste viděli, jak to vlastně potom vypadá. Jak je vidět, ten hrudní popruh je i výškově nastavitelný, takže si ho můžete nastavit přesně podle objemu vašeho hrudníku, což je hrozně důležitý. A opravdu musím říct, že ten zádový systém, který se vlastně nafukuje tohle pumpičkou, kterou máte tady nahoře, je opravdu velice komfortní. Tak jo, přátelé, pojďme si to všechno ještě jednou shrnout. Povrchový materiál Nylon 210D, máme tady ten zádový systém, který spoléhá vlastně na tu vzduchovou vložku, kterou si můžete nafukovat pomocí pumpičky. Vnitřní objem je ničím nerušený, to znamená, máte krásných 18 litrů nerušeného objemu, takže tam můžete dát opravdu hodně věcí, což si myslím, že bylo krásně vidět právě na tom, když jsem to vytahoval ven. Přední kapsa na nějaké drobnosti, samozřejmě komínový plnění a velice komfortní nošení. Skvělý batoh, když pojedete někam na kole, kratší výlety, chození po městě, klidně i jako EDCčko, protože opravdu je lehkej, nikde vás nebude otravovat a vede z toho do něj spousta. Pokud se vám batoh líbil, podívejte se dolů do popisku tohohle videa, nechám vám tam na něj odkaz. Než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet a také odebírat, protože takových videí chystáme samozřejmě mnoho a byla by škoda, kdybyste o ně měli přijít. Já vám děkuji moc za pozornost, tohle byl batoh Splash 18 od společnosti Klimit na kanále Topar Mi Shopu. Mějte se krásně a u dalšího videa ahoj.